Čest, more, vítám vás u dalšího videa. Dnes máme zvláštní video a bude to unboxing. Unboxujeme zde Hitmana kvadrologii, to znamená všechny čtyři díly, takže Hitman. Tam je moje hlava? Není? Dobré. Je to Hitman. Hitman Codename 47, Hitman Silent Assassin, Hitman Contract a Hitman Blood Money. Takže máme zde, jak vidíte, obal, takže ten hned strhneme nějak inteligentně, jo, jakože, protože to nemám zaostřený, já to nebudu dál zblízko, že jo, to pak, tak bych to musel zaostřovat. Takže sundáme z tohohle folíku. Jinak je to opravdu levný, vidíte, je to kolekce klasiky, takže je to, jakože starší, stálo to asi 222 korun, takže prostě pohoda. Tak. Máme to rozbalený, podíváme se, co máme uvnitř. Uvnitř máme jeden disk. Tam si asi jakože budeme moc vybrat, co si chceme nainstalovat. Tady, počkejte, já to zaostřím. Jestli to je teď? Jo. Tady jo. Můžeme vybrat, co si chceme nainstalovat. Tak. Dál. Tady máme tohle. To je rychlý průvodce. Takže, co tady máme? Různý. Prostě papíry. No. Jak bych to tak řekl. No. Licenční dohoda. No. Takže jako nic moc v podstatě. Tak. Takže to by bylo pro... Počkat, já to zastřím. Tak, to by bylo pro tento unboxing všechno. Nevím, že tak jak mě čuje bar. To by bylo pro tento unboxing všechno. Unboxili jsme Hitmana, jinak má to 83% hodnocení z časopisu Score. To je prostě pohodička. Yeah. Tak, já se teď jdu nainstalovat do kompu a vy se zatím mějte. Čau, naše outro.